Dobrý den, řeč bude o očkování. Je to velké téma. I tady v novinách čtu. Vyjadřuje se pan profesor dr. Pavel Pavko, jeden z nejrespektovanějších našich lékařů. Proč se nechat očkovat proti COVID-19? Očkování je jediná bezpečná a spolehlivá cesta, jak zabránit šíření tohoto onemocnění, které může mít i fatální následky. Jmenuji se Jan Vala. Starší generace si mě možná bude pamatovat ještě jako moderátora České televize. Blíží se 80. Byl jsem očkován AstraZeneca bez problému. Pojďme do toho. O registraci. Co budu všechno potřebovat? Registrace probíhá online. Potřebujete tedy počítač nebo chytrý telefon a internetové připojení. Pokud nemáte internetové připojení nebo si z nějakého důvodu nevěříte, že registraci zvládnete, obraťte se na své blízké. Případně je také možné požádat o pomoc s registrací svého praktického lékaře, nebo se můžete obrátit na speciální linku obce, ve které žijete, a nebo na speciální službu maltéské pomoci. Registraci je možné provést i po telefonu, a to na lince 1221. Dále mějte po ruce kartičku pojišťovny, telefon a e-mailovou adresu od funkční e-mailové stránky. Ověřte si, že telefon, který udáváte, umí přijímat SMS zprávy. SMS-kou vám totiž přijde například ověřovací kód, neboli PIN 1 a také PIN 2, který potřebujete k rezervaci termínu. Dále je nutné uvést funkční e-mail, ke kterému znáte heslo. Do e-mailové schránky vám přijdou důležité pokyny k očkování, upozornění před termínem druhé dávky nebo také samotný očkovací certifikát. Telefon ani e-mail nemusí být přímo váš. Při registraci jej ale musíte mít po ruce. Měl by tedy patřit člověku, se kterým jste v pravidelném kontaktu a můžete si tak důležité informace předat. Očkovací místo je mi přiděleno, nebo si mohu vybrat? Očkovací místo si můžete zvolit podle svého vlastního výběru přímo při registraci. Uvádíte jej v dalším kroku po zapsání vašich osobních údajů. Naše centrum najdete v seznamu očkovacích míst pod názvem AGE, čti H Centrum. Jak poznám, že jsem vše udělal správně? Samotná registrace zájemce o očkování trvá několik minut. Po jejím úspěšném dokončení se vám zobrazí zpráva přímo na displeji počítače nebo mobilu, kde registraci provádíte. V tuto chvíli jste se zařadili do fronty čekatelů na PIN 2 a můžete webový prohlížeč vypnout. PIN 2 vám přijde ve chvíli, kdy má očkovací místo volné vakcíny k dispozici. Na SMS zprávu z PIN 2 tak můžete čekat několik dní, bohužel i několik týdnů. Jak mám postupovat, když obdržím PIN 2? Když dostanete SMS-kou PIN 2, můžete přistoupit k samotné rezervaci termínu očkování. Znovu potřebujete počítač nebo chytrý telefon a internetové připojení. Otevřete si speciální odkaz pro rezervaci termínu. Ten se liší od odkazu pro registraci. Najdete jej na webu Ministerstva zdravotnictví České republiky, případně i na webu H Centra v záložce Aktuality. Systém po vás bude chtít vaše rodné číslo a zmiňovaný PIN 2. Pak už se otevře kalendář, kde si vyberete svůj termín očkování.
termín druhé dávky se vám vypočítá automaticky. Na PIN 2 čekám celou věčnost. Mohu se přeregistrovat jinam? Ano, pokud provedete celý postup registrace znovu od začátku, zrušíte tím tu starší registraci. Nicméně myslete na to, že s novou registrací se zařadíte na konec fronty čekatelů na novém očkovacím místě. Je tak mnohdy lepší vyčkat, než bezhlavě měnit očkovací místa. Jsem registrovaný k vám, ale dostal jsem nabídku na dřívější termín očkování u svého obvodního lékaře. Mohu toho využít? Jistě. Můžete dát přednost očkování u svého praktika. Obvodní lékaři však využívají jiný systém registrace pacientů. Proto prosím, registraci u nás zrušte. Odkaz pro zrušení termínu očkování nebo registrace v očkovacím místě najdete v pokynech k očkování ve vaší e-mailové schránce. Dá se změnit termín očkování? Termín první dávky očkování se změnit dá. Využijte k tomu odkaz z pokynů k očkování. Ty vám přišly do e-mailu, který jste zadali při registraci. Termín druhé dávky si ale sami nemůžete změnit. Je třeba se vždy domluvit přímo s očkovacím místem. Termín druhé dávky tak měňte pouze ze závažných zdravotních důvodů. Toto video vzniklo ve spolupráci s Age Centrem Olomouc. Děkujeme vám za pozornost. Nebojte se, dejte se očkovat. Přejeme vám pevné zdraví.